Tom, tadam, tom, tom. Dobrý den. Ano, Pane, jak se jmenujete? Tomáš. Jinak? Špiček. Takže, my se vás, pane Špičku, neboli Tomáši, budeme ptát, co si myslíte o slečně MS Crazy Carrie Kristýně Carhonové? Já si myslím, že to je taková štramanda. Štrabanda? Líbí se vám? No tak jako, jde to, ujde. Šel byste do ní? Ne, možná, uvidíme. Uvidíme. Zkusíte se jí zbalit? No, jako, zkusit můžu všechno. Potka je život. Myslíte si, že vás bude chtít? Ne. A není vám to líto? To víte, že to mi celý to, tak co můžu dělat, že jo? Třeba nějaký... Šukat, že jo? No to taky. Šukal byste jí? Koho? Carrie. No tak, jak bych hodně nás vložili, tak možná jako... A to je to otázku bych... Kdyby byla ožralá a vystřízlivý. No tak to nevím, by se možná lekla. Tak když by byla ona ožralá a vystřízlivý. No to já bych do toho nešel, protože ona by nevěděla doma piču. Ale vy byste to věděl. No já možná jo, ale ona ne. To kapko proplat. Ale vám by mohlo být jedno, kde ona jí má, teda kde ona ví, kde ona jí má. Hlavně, že vy to víte, a kde máte vy svýho. Štrabanďáka, co? No. No on tam někde bude schovaný. Jo. V zákulisí. A myslíte si, že ho máte velkýho? To víš, že jo. Velkýho. No, Jak asi? no nevím. Ukažte nám to na rukou. Hm? No tak, trošku přehaníte. Já si myslím. Takový placka možná. Bramborová, no. Jo. Dobře. Když jste ji poprvé viděl, zamiloval jste se do ní? Ne. Určitě ne. Já ji poprvé viděl s Hejnišem. Jo, tak to se nedivím, že jste se nezamiloval. A líbí se pan Hejniš? Ne. On je takovej... blonďák. A šel byste do něj? Ne. Šukal byste ho? Ne. Jak to? Ne. A proč ne? No, protože je to kluk, ne. Takže radši byste šel do Carrie Kristýny Carhonové. No to radši ano. A myslíte, že by to s ní bylo dobré? No tak. A myslíte si, že jí smrdí nohy? No asi jo, když nosí položky. No a vám smrdí nohy. No tak to asi ano, když... Já mám takový krásný ponožky, no. No tak ono... Nechcete nám je ukázat? Ne. No, bychom tady asi umřeli, že ano? No to mi tady pípej raz za 3. Jo, a to jo, no. A myslíte, že byste ji neodradil svýma ponožkama? Já myslím, že jo. Jo, a nevadí vám to? Já A bych co šel- vám říkají holky na váš puch nohou? Já bych šel bez ponožek. Jo, takhle. A už jste měl někdy sex? Ne. Určitě Ne. No. Tak to už nebyl, když měl sex, tak to už nemohl být přesně. Aha, dobře. Tak my vám teda věříme, no. Tak my vám přejeme hodně štěstí s Carrie Kristýnou Carhonovou, ať vám to vyjde. Nashledanou. A